Já nepopírám, že jsem největší dealer na světě a to, že mám nejlepší holení, co se týče skanku, byl jsem nejlepší. Pak přišli jednou policajti a jim řekl, jděte do prdele. A ty zmrdi fízlácký mi rozkopali hubu. Fakt, že jo? A pak už jsem jenom dodal, už se nevracejte chlupatý prdele. Přišel jsem do obyváku a tam ležela na 3 kusy rozkrájená paníčka Bínerová. A ta jí velká monstrózní řiď zabírala půlku obyváku. No věřili byste tomu, nejradši bych jí uškrtil. Ty sračky byly po celém baráku. A manželka se snad cvokla. Manželka z toho chce dělat oběd, seru na to žrát nebudu. Ten hnus se musel sníst, manželka mě donutila. Božinku, dneska mi prasknul tampónek, tak jsem zašla do Trogošky, jestli nemají náhradní. A oni mi řekli, že už jim došli všechny, co mají. Tak jsem mi řekla, jděte do prdele. Dnes je krásné sobotní ráno a vítám všechny posluchače North Musicu 98,3 FM. Dobrý rádio, já chci DVD. Pokémon, Digimon, hele, policie z Beverly Hills. Luxus, budem koukat. Ještě mám čas. Volume. K sakru, na 5. Avenue je honička. Musím se převlíknout. Zapnout autopilota. Luxus.